nejtvrdší město republiky a elitní bijci domácí scény. Ostravu čeká další zemětřesení. David Kozma a jeho další titulová obhajoba krále veltrové váhy. Odložené finále čtvrté série Oktagon výzvy. Silent Killer a Sandra Mašková. Jednička pérové váhy a možná i lehké váhy Slovenska. Lajos Klein. Gábor Borároš a proti němu elitní Němec. Niklas Stolze. Oktagon 16. 14. března Ostravar Arena. Lístky v síti Ticketportál. Čeká nás extrémně zajímavý a extrémně důležitý zápas. Jak pro oba dva, tak pro celou váhu, tak pro celý oktagon, protože tihleti dva jsou možná blízko i první titulové šanci. Těžko říct, zatím jsme titul 70 ještě vůbec neotevřeli. Ale Jakub Bahník letos nastupuje do čtvrtého zápasu, tentokrát za Tipsport tým. A může přinést Tipsportu velmi zajímavé body. Sice už ne v honbě za Nerudovým pohárem, to Tipsport dohnat nemůže, ale rozhodně Bahník, pak když by porazil Legerského, tak by šel hodně proti sázkám, protože na Legerského bylo sazeno přes 90% peněz, které jenom na Tipsportu šly na tento zápas. A ty náběry byly obrovské, byly byť jen na tenhle ten zápas hodně přes 1 000 000 korun. Bahník předvádí v poslední době opravdu zlepšené výkony pod All Sports Academy v čele s Patrikem Kinclem. Šlá ta jeho výkonnost neuvěřitelně nahoru. A musím říct, že je také hodně velkou 70, má 183 cm. A oba dva s Legerským, už když vlastně byli na váze pro fanoušky, tak měli nějakých 77-78 kg. Oba dva dokáží s tou váhou velmi dobře pracovat. Myslím si, že oba dva teď budou mít i přes 80. Určitě by se uplatnili ve veltru. I proto ten zápas může být extrémně zajímavý. No a už nám přichádza Mateusz Legierski, ktorý zatiaľ všetky svoje zápasy vyhral, 3 TKO, 1 submisia, všetko ukončil, ešte sa nedostal ani k bodovému rozhodnutiu rozhodcov. A hneď po zápase s Ronim ukazoval, že má záujem o opasok a toto je pre neho veľmi dôležitý zápas, v ktorom ak úspeje, tak sa naozaj približí tej titulovej šance veľmi, veľmi blízučko. Bude to jeho teprve 5. zápas. Podepsali jsme dlouhodobý kontrakt. Je to 2. polský a vlastně jakoby zahraniční zápasník, se kterým jsme podepsali tenhle ten dlouholetý kontrakt. A samozřejmě se těšíme na to, že Legerský bude ta štika lehké váhy. Oba dva mě připravovali na to, a především Legerský, že se může stát, že tady budou vyzývat někoho po svém vítězství, no a my se na to těšíme, koho a jak se to bude dít. Tak před výzvou tu má ještě jednu prekážku, kterou dneska musí rozhodně překonat, aby mohl vyzvat supera, kterého má v hlavě a s kterým by se chtěl stretnout v dalším zápase. Přesně jak říkáš. Mateusz Legerský, Kuba Bahník, mierna výšková prevaha u Kubu Bahníka, myslím si, že váhou budú plus minus tak rovnako, možno o trošku Bahník další a uvidíme, čo rozhodne v tomto zápase, kde sa bude odohrávať, či to bude stand-upová bitka, alebo pôjdu na zem.
Zápas má veľa otázníkov, ale každopádne je veľmi očakávaný a zrejme zíde ďalší vyzývateľ. Ašpinant na titul v 70-ke pod organizáciou Octagon. Dámy a pánové, jdeme na další utkání, tentokrát lehká váha. Velmi zajímavý duel na 3 kola po 5 minutách vaším rozhodčím v oktagonu je Ondřej Starý. Pojďme se podívat na oba muže. Nejprve modrý roh, 26 let, 183 cm, 70,3 kg. All Sports Academy pod trenérem Patrikem Kinclem a Petrem Schleglem. Má na svém kontě 8 zápasů, z toho 5 vítězství, 4 ukončil před limitem a 3 porážky. V modrém rohu za Tip Sport Team a Českou republiku Jakub Bahňas Bahník. V červeném rohu 23 let. 180 cm, 70,7 kg na váze. Octagon tým Češin pod trenérem Michalem Mankevičem má na svém kontě 4 zápasy, 4 vítězství. Všechny dokázal ukončit před limitem. V Octagonu zatím neporažen. V červeném rohu Majerson tým a za Polsko Mateusz Dynamite Legierski. Fighters, enjoy your fight and fight fair. Touch your gloves. Okay, step back. První vteřiny zápasu, ve kterém Legierski okamžitě bere střed. Bahník se prezentoval v poslední době fantastickým boxem. No, Legierski je kickboxer, takže v tom postoji by rozhodně neměl zůstat nic dlužen Bahníkovi. Rozjíždí to velmi tvrdě, dává low kicky z přední, ze zadní na přední nohu. Dává Bahníkovi najevo, že tenhle zápas bude bolet od prvních vteřin. Na další low kick už si Bahník povolil. Nemůže si nechat nakopat v první minutě 10 low kicků, to by o tu první nohu, respektive přední, samozřejmě velmi rychle přišel. Dopadně, jako si hovoril, Legierski si chytil hned střed oktagonu, působí velmi, působí velmi sebavědomo. Čekaj na nic, je vejde s kontrom na to. Snaží Kubu Bahníka k pletivu trošku, ale vykročil proti němu, aby... Pekla zadná natáhnutá. Bahník trefil, Legierski se snaží svázat na zemi. To je Bahníkův recept roku 2019. Počkat si na svůj moment, trefit tvrdou ruku. Takhle jsme jej v posledních zápasech vydali. Vidíme, či sa Kuba Bahník bude chcieť dostať na zem a nie. Vráte sa na stretí. Vyzýva Legiersku, aby sa postavil a pokračuje nám súboj v stand-upovej bitke. Bahník sa osprostil, jak říká Attila Vek. A Mateusz Legierski trefil dřív tu rozhodující ránu. Tam bola mastenica v tom strede a Legierski bol ten, ktorý šťastnejšie trafil nakoniec tej prestrelke a úplne vypol Kubu Bahníka. No a čo k tomu povedať? Legierski tretí zápas, tu na to máme. Teda začala tá prestrelka. Môžeme pozrieť. Další low kick od Legierského. To jsou ještě tě zábery z první části toho prvého kola. Přišla ta rovná od Bahníka na hrudník, která posadila Legierského. Měl jsem pocit nejprve, že trefil lépe než na ten hrudník. Legierský šel až příliš rychle k zemi a my jsme to neviděli dobře.
to je důkaz toho, jak to jednou můžou vidět taky bodový ze své strany zkrátka špatně. No ale pojďme si ještě pustit, než se dá Kuba do pořádku. I ten finish, to chceme vidět především, to nám režie musí ukázat, protože Mateusz Legierski pak v té závěrečné přestřelce sundal ruce taky dolů. Ne, musí tohle být další záběr. Počkáme si na něj, žádný spěch. Oktagonu zatím tohle ono. Tady Bahník trefil, šel dopředu a první Legierski ještě netrefuje. Krásně Bahník zadní, šel tam další, ale už tu levou ruku nechal dole. Věřil tomu tlaku, trefil jednu, chtěl trefit druhou, ale Legierski má zkrátka brutální sílu. A tohle to v té lehké váze je opravdu extrémně nebezpečné, když dokážeš 70 kg takhle někoho vypnout. Mateusz Legierski, třetí zápas po oktagonu, třetí vítězstvo, tentokrát tvrdé KO. A jeho cíl je jasný, opět si ukazoval, že chce tu šancu o opasok 70 a myslím si, že je absolutně horucím adeptom na to, aby bol on jedným z tých dvoch borcov, ktorí sa pobijú o historicky prvý titul vo váhe do 70 kg. Dámy a pánové, tenhle zápas netrval ani dvě minuty a zatím KO večera a další, už třetí vítězství v oktagonu pro Mateusze Legierskiho. Congratulations, Mateusz. Dziękuję bardzo. Bardzo chciałem znokautować w pierwszej rundzie. Wczoraj powiedziałem na ważeniu, dotrzymałem słowa. Dziękuję. Dziękuję, Praga! Nie słychać was! Chtěl jsem ho porazit v prvním kole, říkal jsem to už včera na vážení a dodržel jsem slovo. Will speak Polish or English? Polish. Benjamin rozmávali po polsky. No chyba dám tej válke s tebou. To bylo poprostu což nesamovitého. Byla pěstrelka mezi tebou i Jakubem. A on tež trafal. Jakub jest bardzo dobrym przeciwnikiem, nie lekceważyłem go. Ostatnie 3 miesiące spędziłem na macie i po prostu udało się. Dziękuję bardzo. Bardzo chciałem znokautować, celowałem na tą prawą rękę. Wiedziałem, że opuszcza lewą. Taki był plan. Dzięki mojemu trenerowi Michałowi Mankiewiczowi, który go ustalił, udało się wygrać przez knockout w pierwszej rundzie. Jakub jest skvělý bojownik, ale po prostu se to, zkrátka se to tak stalo, že se mi ho podařilo knockoutovat KO a musím poděkovat svým trenérům. My můžeme tego zobačit na televizi a ty, jak můžeme ogládat, můžeš nám povědět, či Jakub ti je těž natrafoval, či ne? Raz mě trafil mocno. Já jenom poprosím režii, která nerozumí polsky tak jako já, pust nám, kámo, zpomalený záběr, ať se na to můžeme podívat s Mateušem. Ty rozhodující sekvence. No. I prawa ręka. Ale byłeś też trafiony? Byłem trafiony, ale nie odczułem tego uderzenia. Wiedziałem, że biję dużo mocniej i wiedziałem, że jak trafię w szczękę, wygram tą walkę. Mateusz říká, byl jsem taky trefený, ale nějak mě to neotřáslo a věděl jsem, že když trefím tu svoji pravou, takže to, že to bude vítězství. Lubię się bić i nigdy nie odmawiam wymiany. Jakub chciał iść ze mną na wymianę, poszłem z nim na wymianę. Nie ma problemu. Nie ma problemu. A mám rád vlastně tyhle ty přestřelky, nikdy si neodpírám. A Jakub se mnou si chtěl dát tuhle tu přestřelku a tak jsem mu ji dal. No a můžu se spýtať, což będzie dalšího? Chciałbym walczyć o pas oktagonu. Interesuje mnie wygrany walki i Strebak Rysawy. Walki o pas. 3 nokauty, 3 walki. Chce walki o pas. Chtěl bych zápasit o pas a zajímá mě
vítěz zápasu Štrbák Ryšavý. Dámy a pánové, tohle se bude těžko odmítat. 3 zápasy, 3 KO. Mateusz Legerský, congratulations.